Zásah do oblasti hlavy a krku, to byl trest, který viděli v podání Tina Beránka rozhodčí. Teď sledujeme přesilovou rukladná Jaromír Jagr. Jaromír Jagr v šesté minutě posílá Rytíře do vedení 1-0. Další ukázka neuvěřitelné hokejové zručnosti tohoto žijícího velikána českého hokeje. Jaromír Jagr tedy v šesté minutě po půl minutce přesilové hry posílá Rytíře do vedení 1-0 a to je přesně scénář, který si kladenčtí Rytíři malovali v těch nejrůžovějších barvách pro dnešní utkání. Tady se podívejte na tu obrovskou chybu. Jeden z českobudějovických hráčů se zapomněl mimo ten obraný čtyřblok. Jagr tam dostal ten kotl už do ideální pozice. Ještě díváme na ty předchozí možnosti, ale podívejte se, tohle to je doslova do písmene hokejová sebevražda nechat Jaromíra Jagra. Jagr vyhazuje a Zikmund teď zkouší své rychlé nohy v souboji s Vojtěchem Doktorem. Ten sice zvládl tenhle souboj, ale přihrál přímo Pekancovi. A Jaromír Jagr v deváté minutě posílá kladenské Rytíře už do dvoubrankového vedení. Tak zatím je to gala představení legendární 68. Tenhle ten gól byl z kategorie takových spíše náhodných. Jaromír Jagr do toho v podstatě plácnul a ono to tam spadlo. Jan Strmeň, nevím, jestli teď má úplně čisté svědomí. Nicméně slavná 68. zatím udává tón tomuto utkání. Podívejte se, v podstatě z otočky naslepo poslal Jaromír Jagr ten kotouč. A Jan Strmeň se mohl pouze ohlédnout za sebe do sítě. Asistenci si připíše Tomáš Plekanec a o tyčku to bylo. Přes Těcha Doktora, Plekanec. A Jaromír Jagr kompletuje svůj hat-trick. Tak to je neuvěřitelné gala představení Jaromíra Jagra. 25. minuta a kladenský hokejový bůh Jaromír Jagr je autorem všech tří branek svého týmu, takže čistokrevný hat-trick tady na Budvar aréně. Řekl bych, že většina fanoušků, kteří jsou tady v českobudějovickém hokejovém svatostánku, z toho až takovou radost nemá. Nicméně je třeba smeknout klobouk před hokejovou genialitou Jaromíra Jagra, který si teď skvěle nabrusil do toho předbrankového prostoru a na to nahození Brendona Neše prostě přesně nastavil čepel své hole a v podstatě vygumoval brankoviště Jana Strmeně. Elitní kladenský útok, nicméně Jagr ani Plekanec nedokázali zastavit českobudějovický motor v jeho snaze vyvést kotouč do třetího pásma. Teď Jagr skvěle si rukou odslodil soupeře a tahle branka bude platit. Prakticky se sirénou se kladenští Rytíři radují po čtvrté a já mám pocit, že autorem branky je Tomáš Plekanec, protože on tam ještě najížděl v tom předbrankovém prostoru. Samozřejmě rozhodčí budou ještě zkoumat celou situaci u videa, protože tam je důležitý čas. Jaromír Jagr si je toho vědom, ale já bych řekl, že tahle branka bude uznána, protože ten kotouč se ocitl v síti a teprve pak zazněl klaxon. Samozřejmě my tady při opakovaném záběru už nemáme k dispozici časomíru, takže my se můžeme pouze podívat a vychutnat si ten celý hokejový moment. A tady pozor, tady už nám nabízí režie i tu časomíru. Já si myslím, že to bylo přesně s 2-1 a teď je kotouč v brance. No, tak je to hodně těsné, tak teď nevím. Teď nevím, tam to jsou opravdu setiny sekundy možná. A potom, že v hokeji nikdy nemůžou rozhodovat setinky sekundy. Tak jako například v atletice nebo v nějakých rychlostních disciplínách. No, to je hodně složité rozhodování pro Romana Svobodu, který si teď nasazuje helmu a půjde podle všeho na hrací plochu, aby uznal branku. Tak ten můj tip byl správný, i když poté, co režie nabídla i tu časomíru, jsem si už tak jistý nebyl.